Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Můžu dál? Tak, kam mám jít, prosím? Dobrý den, pojďte dál. Dobrý den. Jinak natočím si to na kameru, ale vy jste mě asi našel na YouTube, tak víte. Já jsem vás našel, protože nikdo jiného jsem našel. Ale podívejte se. Akorát pozor, až budete vytahovat to z ty zdi, protože asi na to Dívám přijde. se, že to je sádroš nebo Jo, něco tak ono to takového. zajíždí ta trubka, tak si ji trošičku povytáhnout a přidržet, protože pak se tam blbě vrací. Ty Já už jsem vole. to měl rozdělaný. Už jsem měl rozdělaný asi 4. Kam pak to vede, to potrubí? Jo, vůbec jsem si rozdělil hezký západový. Vede dolů. Myslím si to. A záchody někde z druhé strany? No, v koupelně a na začátku, ale to nebude asi s tím. Můžu se podívat, kde máte ty záchody, protože... Tady někde? No jasně, doprava, koupelna a tady. Jo, takže já předpokládám, že to bude asi natažený sem, protože to by byla blbost, kdyby to vedlo někam jinam, že jo, z té kuchyně a asi takhle. No já už si to opravdu nepamatuju, jak to dělal. A jinak s koupelnou nebo takhle s odtokem problém nemáte? Ne, všechno je v pohodě, kromě tady toho. Když je nevím, tak to... Já to ještě vyzkouším akorát tady, ale... Ty brďo. Jak já to zajistím, aby mě to nezajelo dovnitř? No, opatrně. Aha, vám se to řekne, ale já proti tomu pojedu hrubou silou, že jo? To není zas taková... Já jsem tam spál tu pružinu a ono to tam zůstalo, že jo? Tam jde jenom o to, až se znova nasazuje ten husí krv, takže to je dobrý, když je to jako zatečení. Když do toho pustím vodu, odteče to? No, jako za chvíli jo, ale já nevím, jak je to v té trubce teďka momentálně. Tak pak je tam kýbl, tak si to když tak dáte do kýblu. Jasný. Tady se to bude totiž všechno odvíjet od toho, jak je ta trubka, jak je to vedení od toho dřezu dlouhý. Já vůbec nevím, ale já už jsem to jednu chvíli měl vyčištěný a říkám, 3-4 dny a to celý vrátil. A jak je to starý, to potrubí? Bylo 5 let asi, já nevím. Ty vole, to se vám bude opakovat. 2018, protože 2019. Pokud to udělalo po 5 letech, tak se vám to bude opakovat. Tam je někde udělaný něco blbě. Jo, buď to vedení je dlouhý a prostě ta voda se ochladí a tuk se vám usadí na stěnách a hotovo. Nebo používáte málo teplou vodu na umývání nádobí. Máte myčku? Takže používáte jenom myčku nebo i ručně umýváte nádobí? No, jako oplachuju to, ale teplou vodou to oplachuju. To se vám vrátí znovu. Pokud to udělalo po 5 letech, tak je jasný, že to není, tam je něco blbě. Buď je tam špatný spát, něco je tam blbě. Já to vyčistím, nebo doufám, že to vyčistím, pošleme tam kameru a podíváme se, jestli tam něco uvidíme. Jo, teď vám k tomu nemůžu nic říct, ale po 5 letech to fakt není normální, to byste tam museli nalít cíleně nějaký olej nebo něco, aby se to tam usadilo. To se taky děje, jakože nejsme úplně, že bychom nad tím přemýšleli. Ne, Radko, nebo jak ty to máš, asi nechodíš. To ale my jsme tam měli jako spoustu těch krtků a to byly jako zvláštní. Krtek ne, spíš, že se vám tam takhle usadilo, že se vám to ucpalo tou mastnotou a tím letím, tak to potrubí má buď to malej spát, nebo... To taky, protože ten kanál, já vím, že jsme s tím bojovali, my jsme měli dřív barák, když udělali kanál. To má buď to malej spát, já vám tady šluknu židličku na chvilku. To má buď malej spát, to potrubí, anebo je ta voda moc studená na tu délku toho potrubí, to znamená, že jak vám to vlastně teče, tak je to teplý, ta mastnota je navázaná na tu vodu a pak najednou prostě to schládne, v určitém bodě to schládne a ta mastnota se od té vody oddělí a usadí se na potrubí. No, teď... Totiž máme strašný problém v té kuchyni, než začne teď teplá voda, tak to strašně trvá. Jdeme na to. A když jste pustili vodu, uspalo se to hned? V podstatě hned vám zůstala hladina ve dřezu? No, já myslím, že jo.
Tak teď momentálně mám puštěnou vodu, je teda pravda, že to teče slabým čuručkem, jo, ale voda mě ještě nenatekla. A teďka už to jakoby tak nějak, po tom, co jsem to udělal, vlastně tak to začalo trošku ostýkat. Ale teď nás chýbají, že když jede ta myška, tak to dělám hrozný zvuky a vlastně se to do toho uzbavilo. Jo. A už teče vřelá. Jakože by to bylo až tak blízko. Já mám vevnitř asi 3 metry spirály. To mě chcete říct, že jsem se drkotal takovou dálku kvůli tomu, abych tam strčil spirálu a jel domů, jo? Já vím, mě to jasný, asi z toho jenom dělám srandu, ale hele, já to mám puštěný naplno ale to je dobrý, to je super, jo? Tím pádem já můžu dovnitř poslat kameru, podívat se, a když hlavně se to bude čistit, tak se to bude čistit někde tady a ne až 8 metrů daleko, což je úplně parádní. Já si to myslím, že pak je to normálně spojený do 150 nebo něčeho takového dělat a už by se uspávat nedělat. No ta se vám ucpe taky. Viděl jsem ucpanou 150, vlastně i větší potrubí, ale teda po 30 letech. Ale ne od kuchyně, ne? Jo, od kuchyně. Takže já to vytáhnu a dám tam větší nástroj. No doufám, že to bude dobrý, no. Já tam pošlu řetězy. Tak musím pro kameru, takže zatím nastavím vodu. Uděláme odpadoskopii. Pane domácí, fakt se nechcete podívat? Ne, není potřeba asi, já už. No dobrý, ale abyste viděli, že je to čistý, že jo? Já jsem u toho strávil asi 6 hodin prostě. Vy mě budete za 14 dní volat, že se vám to ucpalo a já budu čumět jak péro z Ivanu, protože nebudu vidět proč. Hele, dívejte se. Tady jsme na vstupu, jo? Koukejte. Já to natočím, ať to na vás nevidí. Takhle. Nemusíte tam být, když to není nutný. Tak kameru dáme tak. Jo, a pojedeme vlastně potom, kam nás povede dolů ta kamera. Předpokládám, že se budu stáčet takhle dolů. Máme trošku vody na čočičce. Kurva, to je hrozený. To je samej ohyb, jo. Dívejte se. To je prostě masakr. Jestli to nešlo udělat jinak. No a tady už jsme asi v KGčku, to je oranžové, jasný. Jo. No, takže já vlastně kolik tam je, já tam teď nevidím, metr a jsme v KGčku, jsme v základové desce, takže to je vedený vyloženě do základové desky. Já jsem měl 3 metry, ale do prdele teda ucpaný to bylo až tady. Ty vole. Aha. Tam ještě něco nějaký. To ale není dobrý, no. Stíká. No, vím, že to je na hovno, protože to je oranžová trubka. A když je to oranžová trubka, tak to znamená, že je to KGčko. A KGčku se dělá nejmenší průměr, co já vím, a s menším jsem se zatím nesetkal, od 100. Jenomže já vám 100 tady z tohohle nevyčistím. Nemám šanci. Já tam nedostanu nic, co by to pročistilo. Ani to tlakové čištění, který bych tam dostal tady má, tak nebude mít sílu na to, aby mě vyčistilo celou 100. Do prdele. To tady nemáte nějaký čistící vstup? A to by ne, na to určitě ne. A to by se teda muselo čistit tlakem, no tak to je dost na hovno, ale. Ty vole. Co myslíte, že to steče a zase to stvrdne, nebo jak? Ne, já to teď nevím, prostě to takhle udělám. Protože... Jako chápu ten systém, ale... Teď to vidíme. Jo, tam je, ale něco teda. No jasně. Ty voko. Tam se pořád drží
Takhle, berte to tak, že ta kamera má takhle velkou hlavu. To je 18 mm, to znamená, že já ať zajedu, jak zajedu, tak ono to vypadá, že je to ucpaný a nemusí být, to je jenom prostě, ale je to tu, který si tam drží na dně. Tak to už je to teda fest. No, jenom, že to je v hajzlu, no je tam tuk, no. Ty vole. No vidíte to jste si myslel, jak to bude jednoduchý. No, jenom, že o to nejde. Proto jsem se vás ptal na ten čistící vstup. Ne, teď vůbec nemáme žádný čistý. No, ale já jsem bez toho hajzlu. Já to nemám jak vyčistit. Opravdu to slyším i poprvé, že by byl nějaký čistící vstup. Já to nemám jak vyčistit. Já tady přes tohle, já můžu použít pouze nástroj, který, jak to vysvětlit. Když tady máte 50 mm vstup a jde vám to do 125 potrubí, což to vypadá, že to dole bude 125, tak já nejsem schopen přes 50 mm protlačit větší nástroj než je 50 mm. Nehledě na to, že tady máte spoustu kolen, takže i když mě tady vleze, tak se mě může zaseknout nějakým kolenem, který mi projde. Já tady přes tohle neprotlačím pořádně ani tlakovou hadici. Ve 4 metrech se mě kamera o něco zastaví a nechce jít dál. Ty vole, to je zase udělaný, tohle to mě poser, fakt. Kokotí. No prostě není možný. A to nemám slov. Teď mi vyprat teplou vodu, protože tam kameru, že? Vy jste do kanalizace nebo do přístupky? A teď baborať, co s tím? Vstup mám malej a potrubí je tam velký. Tak. To je plný tuku, no. Já jsem si myslel, že je tam něco špatně, takže... No ale tam něco je špatně, to máte pravdu. Bohužel máte pravdu. Protože tohle, takhle, aby se tam usazoval ten tuk, tak to není normální. Revizní šachta před barákem? Nemyslím si. Chcete mě říct, že máte barák z roku 2018, nebo 17, nebo kdy, nebo 19 a nemáte před barákem revizní šachtu, která je nutná ke kolaudaci? Myslím si to. Já se tam s tlakem nedostanu tady přes ty ohyby. Odsud to vyčistit nepůjde. To je ideální, udělat takhle potrubí a neudělat tam čistící kus. No to je v desce, že jo, tam se k tomu nikdo nedostane, ne? No, nedostane, proto to říkám. A jak se to pak řeší takový případy? Nikdo neví. To oni to udělají a je to prostě nezajímá. To já chápu, a tak teďka, až se to zase úplně, že jo, tak to budeme muset nějak asi vyřešit, že jo? Nejde nepoužívat dřez. Jo. A asi nejde úplně jít rozbít desku pod barákem. Víte co, když tam máte možnost vstupu a máte tam čistící kus, jo, tak když vy máte takhle vlastně tady svod od dřezu a máte to pod základovou desku, by měl být čistící kus, který vede do toho stejného potrubí a můžete tam sjet tlakovou hadici. Jo, je tam jeden pohyb a pak to krásně jde a dejme tomu třeba dole koleno a pak je rovná trasa, takže vy to sjedete tlakem, krásně to vyčistíte a pak je jedno, že tady máte 50. Ale když ten čistící kus tam nemáte na tom potrubí, tak jste v podstatě v hajzlu. Protože se do toho potrubí nemáte jak dostat nástrojem, který je schopný to potrubí vyčistit. Já jsem schopen vyčistit tady tu 50 odsud, ale větší potrubí ne. Já tam prostě nemám jak dostat ten... Já tam přes ty ohyby, co jsou tady, tak já tam nedostanu ani tady tu posranou hadici na tu 50. Natož potom, abych tam dostal hadici, která mě povolí ten průtok těch 15 litrů za minutu a může s tím potrubím dole něco udělat. Jo, a podle toho, jak to vypadá, tak stejně pravděpodobně, což si myslím, je to velmi pravděpodobný, že dole na tom potrubí je udělaný špatný spád. Proto se vám ten tuk tam začal usazovat. Jo, to si myslím já, že tam je udělaný špatný spád. Někde na tom potrubí je prostě problém, někde vepředu.
Já ho nezjistím, já tou kamerou tam nic nevidím, já tam nemůžu dát ani vystřeďovací, vymezovací skyt, který by mě tu kameru vyvýšil jako kdyby víc do středu potrubí, protože já prostě tady přes tohle neprondu. Kdyby tady byl čistící kus, tak tam strčím kameru s vyrovnávacím skydem, dostanu se do prostředka potrubí a pojedu a uvidím víc, co v tom potrubí je, mohl bych, dejme tomu, jo, prostě tady tenhle ten vstup mě neumožňuje udělat pro vás víc. Jo, já teď, co můžu udělat, tak já tam můžu pustit horkou vodu, můžu tam pustit jar a zkusit to propláchnout tím a pak tam znovu pustit kameru, jestli se něco zlepšilo. To je... A tím menším průměrem se to trošku nerozbije, ten tub, když se tam začne třepat, tak já nevím, jak to funguje. Já to, co jsem tam pouštěl, tu 16 mm spirálu, tak to je maximálně do potrubí 75 mm. Když ji pustím do stovky, ona se mi tam může zamotat. Jo, takhle. Všecko to má daný nějaký svoje specifika. Jo, já chápu, no. Ale je prostě průšvih. Jo, dvouhebnou hřídel. Mohl bych tam pustit dvouhebnou hřídel, která by mě to rozbila. Hřídel Bowden má průměr 10 mm, ale nepronde mě tady přes tohle potrubí. Jo, mám 11 metrů ohebné hřídele, ale přes tohle tam prostě nedostanu tady přes ten vstup. Nemám šanci. Prostě to nejde. To je... Nejhorší na tom je, že pak dojdete k takové práci a já vám to aspoň vysvětlím. Jo, takže pokud jste chytrý, rozumnej, pak pochopíte, co vám vysvětluju. Ale jsou lidi, kteří to nepochopí a pak si myslí, že jsem debil, že to neumím. Jenomže já to neudělám, protože prostě nemám možnost z toho vstupu. Jo, to je... Kurva, fakt. To nemám slov. To je další fušeřina. Další fušeřina. Já píšu zprávu tomu borcovi, co to tady dělal, jestli náhodou. Hele, já jdu, ještě mě napadla jedna věc. Já jdu proklepat koupelnu. Jestli tam náhodou není nějaká kachlička jenom přisilikonovaná. To asi ne, na to bych byl asi úplně nebyl, kdybych to nevěděl. Ale zase je to... Vy jste byl při té stavbě? No ne, nebyl, že jo, asi, jako nehlídal jsem nikoho. Ono se to občas dělá, takže vlastně dáte čistící kus, jak máte v rohu, tak ho překryjete kachličkou, pod ní je to dutý a je to jenom zalepený silikonem. Já to doma mám třeba taky tak. To piče není možný. To vede, to musí, já vlastně nevím, kam to vede. Jestli to vede sem, nebo na druhou stranu. Ale každopádně, tady máte z druhé strany máte pokoj, takže tady nebude nic. To je prostě v prdeli. Tam už je pak jenom záchod a pak je pračka s tím sušičkou tady. Ten záchod, to jsou tady ty zavřené, ne, to není. To je pokoj. Jo, takže vlastně koupelna se záchodem je jedna, je to společně, je to všechno dohromady. Tady je záchod ještě. Už je daleko. A kdo mi to nahání? Tady je záchod, tady je pračka s bordelem, takže... A tady nic, tady vypadá, že by bylo nic. Tady máte, Tam je podlahovka. jo, to vypadá podle toho, já jsem se právě díval teď, že vidím tady klíček, že je to tažený až dozadu. No tak kdyby dal někdo čistící kus za boiler, tak to je stejně v prdeli. Si myslím, že by mě někdo řekl hlavně, hele, tady máš... A to by bylo vidět, jo, to by bylo vidět, pane domácí. To je v prdeli. To je v prdeli. To prostě jako... No to nemám slov. To je tak krásně tady všechno vyspárovaný a stejně, že ani náhodou. Tady není nic. Maximálně, ale to jsou myslím skříňky, ne? Tady tohleto. To bílý lamino, ne, tady není nic. No, jo, máte pravdu, to byste věděl. Tady je to tak vyšosovaný všechno. Ten silikon, ono je to trošku jinak barevný, to byste si všiml. Jo, ale to byste si všiml. Jo, ten silikon fakt jako trošku vypadá jinak v tom. Tam máte krásně tenoučky z páry, to jako to. Ale mě říkám, to by mě někdo řekl, že ať na to myslím tak jak... No, ne, to je v prdeli, no, prostě. Jak pojedete do města na nákup, tak koupíte hydroxid. Hydroxid sodný, granule, bílý. Podívejte, pustíte dovnitř teplou vodu, stačí takhle čuručkem. Ta teplá voda, ona je teda hodně teplá. Jak teče tím potrubím, tak se z toho vlastně uvolňuje to teplo do toho potrubí. A pak do toho začnete přidávat jar. Stačí fakt jako trošku po kapičkách, nemusíte pořád.
A jenom trošičku přidáte, ono jak tam teče ta voda a ten jar, tak to v tom potrubí napění, zůstane to na těch stěnách. My potom napustíme vlastně na finále plný dřez a já ještě napustím kybl a naraz to nalijeme do toho potrubí, aby tam vznikl nápor té vody a snažilo se to vytlačit ten bordel z toho potrubí pryč. Nic, říkám, nic víc pro vás udělat nemůžu, protože jsou prostě limitovaný vstupem. A ono to teď už není ucpaný. To nám nikdy takhle neteklo. To je nebo takhle, to potrubí ucpaný není, ale není vyčištěný. Já vám to potom ukážu na kameře, tam půjde znovu kamera. Jo, máte tam prostě je tam problém, je tam buď malej spát, nebo žádný spát, nebo dokonce snad protispát, je to úplně na prd. Protispát bych nerad. No, jo, ale to je klidně možný. No, může to být někde prohlí to potrubí, špatně to podsypali. Jo, dokud tam neuvidím kamerou, tak vám neřeknu, co tam je a já se obávám, že to stejně neodteče všechno, abych tou kamerou tam viděl. Ta voda s tím jarem na tohle tu sílu nemá, jo, aby to vyčistilo tak dokonale, že tam nebude vůbec nic. Protože vy jste totiž to potrubí, když jsem měl tou kamerou, tak v tom potrubí bylo vidět, že na vrchu byl usazený tuk. To vždycky udává, jak když máte, já nevím, my jsme to zažili, vy už asi ne, ale když jsem prostě vykoupali jako děti a fakt jsme byli zvenku špinaví jak prasata, tak napustila se vana, tak normálně takhle po vrchu na té vaně zůstal jako kdyby šlem dokola. Víte, co myslím? Jo, tak to značilo, kde byla ta hladina té vany, kde byl ten bordel z nás, když jsme se vykoupali. Tak to je to stejný, vy máte teď v tom potrubí, že vlastně v té výšce je tuk, takže já vidím, do jaké výšky to bylo zaplavené. A nelíbilo se mi to teda, to vám povím na rovinu. Takže takhle vlastně to pročišťujete. A vemte si tužku a papír a já vám napíšu recept na louhování, nebo vám ho nadiktuju. Takže hydroxid sodný, ten koupíte v drogerii. Nálev na louhování se připravuje tak, že vezmete litr studené vody a do toho dáte polévkovou lžíci tady těch granulí a rozmícháte to. Ve vašem případě a o velikosti toho potrubí doporučuji namíchat aspoň 5 litrů. To znamená 5 polívkových lžiček, 5 litrů vody, rozmíchat to v kyblíku, nalít to do dřezu a nechat to minimálně přes noc. Jo, určitě dávejte tu polívkovou lžičci, víc ne. Víc je zbytečný. Ono to jako kdyby ten tuk vevnitř namělní, povolí a mělo by to i to. No. A druhý den potom ideál je to propláchnout teplou vodou. Že to prostě, že tam vypustíte plný řez teplé vody. Aby ten tuk, co se vlastně rozpustí, tak aby odtekl pryč. Když už vám to takhle posrali. A kolikrát co vidím? Stoupačku od záchodu, takhle vedla rohem a takhle přidělaný kotel. Plynový kotel, že jo, hadice, trubky, napojení na vodu, všechno. No a jak tam dávali pěkně, jak to přichytávali ke zdi, na ty objímky, tak samozřejmě, když to navrtávali do zdi, tak já tak projíždím kamerou tím potrubím a koukám na to a říkám, vedle tomu Ukrajincovi, co stál, říkám, hele, Andrej, není to náhodou svislá trubka? On povídá, ano, je. Říkám, a proč nám tam visí vlhčený ubrousek, který tam nemá co dělat? No a kdo ho tam hodí? Říkám, to mě zajímá, proč to visí ve svislé trubce. Říkám, ty vole, teď vy jste to provrtali hmoždínkama. Těch hmoždínek tam bylo tak 6. Říkám, víš co, hele, s tímhle já nechci mít nic společného. Odblokovaný to máte, odtíká vám to, tady dole máte vlhčený ubrousky, ty odsud nevytáhnu. Jo, telefonát, než jsem odjel, tak už tam byl borec s boracím kladivem, všechno už to. Jo, jako to, co se týče práce, tak oni jsou rychlí. Oni co neví, nebo co prostě poserou, tak dokážou velmi rychle opravit, ale teda neskutečný. To prostě pro ně není nic nemožný. Takže jestli vám tady dělala taková skvadra, tak bych se nedivil. Ten boiler máte na elektriku nebo na plyn? Elektrika. Aha, tak to vám teď asi hodně otáčím elektroměrem teda. Kdo takhle, to by ne, to je jedno, tady je to jako standard, takže. Ne, já potřebuji ještě aspoň dřes a ten kybl. Minimálně. Bez toho to nepůjde, to jako to tam musím nalít. Musí vydržet za každou cenu.
Prosím? Ještě je to dobrý. Teď se mě orosilo čelo. Děkuju. Jo, teče to pěkně vřelý. Pane domácí, možná místo toho louhování zkuste se podívat po tom bioenzymu, po těch biobakteriích. To bude možná do toho potrubí lepší. Tady tohleto. Takže ideálně by bylo v tekuté formě, ale to určitě zaženete. Jsou to biobakterie, bioenzym, tak se to jmenuje. A vlastně rozmícháte to ve vodě, nalijete to do toho potrubí a ono vám to šplhá, ono to vlastně, jak se ty bakterie rozmnožují a žerou ten tuk, tak toto potrubí obestoupí celý. Což je obrovská výhoda, protože ten hydroxid to neudělá, ten působí jenom tam, kam dosáhne. Do člověk, jo, se to dává. Do odpadu. A i jasně, no, do člověk taky, no. Tak já to jdu vypustit. Tak tohle, když vám ukážu, jenom si řeknete, že to je ono, abych to pak objednal. Tak hele. Pustíme to, vydržte, já tam ještě nalívají tady tohle. Jo, to bude ono. Teď tam do toho pouštím plný průtok toho potrubí. A ona tam stojí nebo teče dál teďka v tom břehu? Teče. Pojďte se podívat, hele. Hele, to jsme zase dál, než jsme byli, takže za mě dobrý. Ale za mě moc ne, no. Jo, vám ten odtok totiž brzdí, ale vír se tam tvoří, podívejte, hele. Vír tam je. Jo, ježišmarja. A vám to brzdí ještě tady tohle. To je další věc, i když teď je to rovný, no, takže to není taková teda koška. Ono, když je to prohlí směrem dolů, tak toto taky brzdí. Ten odtok, že je to o něco horší. Nic, já to ještě rozdělám, pustím tam znovu kameru, podívám se, jestli je to lepší. Ale říkám, to je všechno, co pro vás můžu udělat. Nic lepšího vám nabídnout nemůžu, no. Za mě dobrý, zkusili jsme všechno a to stačí většinou. To je tedy jediný, co vás může opravdu jakože zachránit nebo vám pomoct to udržovat průchozí, tak je ta chemie. Já teď, jestli nezapomenu, tak zkusím spočítat ty ohyby. Takže nahrávání, nulování. Takže jedno koleno, tady je odbočka. Tak, tady jsou 2 kolena za sebou, no tady to hotovo, toto by mě zastavilo hadicu s tlakem, tady přes tohle bych neprošel ani náhodou. To je vřítí. O. Ty krávo. Ježíšmarja, pojďte sem. Žádné zlepšení. Se podívejte, hele. To tam stojí, ne? No, ale úplně brutál. Hladina je tady, jo, na téhle straně je hladina. Dejte se. A tady je i nějaký písek. Vidíte to? Přilepený podle mě, ne? Když se... Ne, to je písek. To jsou prostě, to je... Neměli jste doma akvárko? Nebo něco takového? Ne. Neměli. Tak tam máte písek. Musí být napojený na nějaký dešťák nebo na něco takového. Jo, tam je prostě písek, hele, sledujte. To jsou normálně, to je křemík z písku. No, ale dešťovka je bokem úplně tady toho. Já vám říkám, co vidím, jo, já nevím. Tady tímhletím nepromdu, na to se seknu, anebo ta hlava nebude nic vidět, no, hotovo. To je v prdeli tohle, to je v prdeli. Nic, biobakterie. Halíte to tam horem spodem, nic jiného vám k tomu nabídnout nemůžu. Není tady žádný vstup, kdyby tady byl vstup, tak už to hudlám tlakem, ale takhle to nemá. A je to, kolik to bylo, 3,5 metru, 4 metry. Umí se, sakra. No tak, a teď už tam něco uvidíme. Ano, tady, 3,5 metru odsud. Jo, teď já ani nevím, kterým směrem to potrubí vede. Jestli vede tam, nebo vede Ne, tam. tam doprava musí. Jo.
Záchod vám odtíká. Takže buď je na jiném svodu, a tohle prostě nevím. Biobakterie, opravdu fakt jenom ty. Kam jsem dal ten? Tady je ten ručník. Nalijem to tam? Prosím? Že to tam nalijem. Jo. Jo, vy ten problém máte vepředu, ne tady. Tady vzadu je to dobrý. Vepředu je ten problém, v těch 4 metrech. Zajímavý, protože bych čekal, že v téhle trubce už to nebude. No jo, já taky. Jenomže pokud tu máte blbě udělanou, tak vám to udělá přesně to, co vám to udělalo teď. Vlastně, no, že to tam stává stát a Přesně. plní se to, no. Jo, říkám, já jsem přesvědčený o tom, že to potrubí je špatně udělaný. Ale já jsem to věděl, že se to dělalo, protože ten spát tady fakt nešel udělat jako úplně ideální. Ale... Já jsem přesvědčený o tom, že to potrubí je blbě udělaný. Ne, kdyby to bylo udělané normálně, tak se vám tam takhle nebude držet bordel. A nebo by tam musel někdo něco spláchnout. Ale přesto, když tady není možnost. Přes řez nic nespláchnete. Jo, jedině, že by se do toho připojovalo nějaký další potrubí. To je možné, že jsem přehlídl nějakou odbočku. Jo, že by tam bylo připojené něco dalšího, ale pak by vám zlobil i záchod. To se neděje. Takže pokud se neděje, že by vám zlobil záchod, tak to musí být v podstatě samostatný tady pro tohleto. A nugetky jsem tam neviděl, jo. Akorát tuk. To je ta lepší varianta, že jo? Toho tuku asi se třeba tou chemií dokážeme zbavit, ne? Časem. No, Nebo ani. takhle. Když tam budete dávat ty biobakterie a ty to budou žrát a tady tyhle ty věci, tak by vám to mohlo vydržet. Ale jak dlouho, já fakt nevím. Já bych vám rád řekl, že s tím nebudete mít problém. Ale já to nevím. To potrubí je udělaný tak, jak je. Jo, jestli to někdo nějak blbě vypočítal, že nevycházely spády do připojení na kanalizaci nebo do něčeho takového, to už je asi jedno. Ale je to blbě udělaný. Je to prostě, buď to má malej spád, nebo tam je protispád, nebo někde něco sedlo. Ta trubka prostě nefunguje tak, jak by fungovat měla. Jinak by se tohleto asi pravděpodobně nedělo. Tak. Máte to pospojované zpátky. Já to akorát vyzkouším ještě. Jestli nám to někde neteče, doufám, že ne. Jo, tam protekla spousta vody a hovno. Kdyby tam byl čistý cyklus a šlo je z druhé strany, bylo by to úplně super. Což je teda obrovská škoda, no. Kdybych tady neměl kameru, tak odjedu a řeknu vám, že to suprově vyčištěné. Tak to je taky dobrý. Můžeme dělat, že o ničem nevíme a Jako odtíká to pěkně. my se spokojím. Takže fekálníci, sami jste viděli, stojí to za hovno. Tak dar na další zakázce.